Ano, přátelé, lidé se mě často ptají, co soudím o lásce. Jestli se má člověk zamilovat nebo ne, kdy s tím začít, kdy s tím skončit, jestli se má do toho pustit vůbec a tak dále a tak dále. Prostě ty otázky se nám kupí a jak říkají fotografové, vyvolávají nám problémy. Prostě, co bývá často negativní a nakonec i pozitivní a naopak, když hledáme nakonec spoušť přes hledáček, najdeme ji spoušť na fotografii samotné. Tak víte, já mluvím o lásce a už se koupu v ustalovači. No, přátelé, co já o té lásce soudím? No, přátelé, uhoďme se řebíkem do hlavičky. Co je takovou nejdůležitější věcí, co se týče lásky? No, řekněme si to otevřeně, přátelé, takovou nejdůležitější věcí je mít ženskou, víte? Páč, láska bez ženský, to je asi jako velbloud bez hrbu, víte? Všecko je na něm v pořádku, hubu má na pravém místě všecko, ale my víme velmi dobře, že mu něco schází. A řekněme si to ještě jinak, když je taková ženská mladá, hezká, vtipná a bohatá. Tak to si to, pogratulujeme si, přátelé, to jsme to vyhráli. Ale jako medvěd z lesa nám nyní před nás vystupuje biskupská otázka, vlastně kardinální otázka. Kde takovou ženskou hledat? Víte, tuhle otázku mě ženatí muži často pokládají se na mě s touto otázkou a já bych jim nejradši řekl, víte, co bych jim já kolikrát nejradši řekl? Já bych jim kolikrát nejradši řekl, víte co? Polipte si svý zákonitý manželky a dejte mi pokoj, víte? Protože tohle to, kdybych já věděl, tak tam běžím první a nebudu ještě nikomu radit. No a protože takovouhle ženskou najít, to je, řekněme si to otevřeně, jako když najdete poklad, víte? S tím rozdílem, že když najdete poklad, tak to musíte nahlásit na Národním výboru. Všem, když najdete takovouhle ženskou, tak to naštěstí ani nikde hlásit nemusíte. Víte, já, kolikrát člověk si tak říká, víte, někdo má ženský, že by mohl tamhle tohle a druhý umele, totiž umele, chci říct, ostrouhá. Já jsem, víte, kolikrát tak rozuřenej na nejvyšší míru v těch filmech, když to tak vidím, jak oni tamhle, ona za ním a tohle, on tamhle ji podvádí, kde může. Ona na něj čeká tamhle někde, jak na autobus, víte? Teď oni se sejdou v té garzonce, teďka ona, on za ní a tohle to, teď z ní strhá šaty, ona chudák na sobě jen pár hadříků a on tamhle tohle. A teď vy koukáte, jak to dopadne, víte? Kdo koho přepere? A jste celý zvědavý, jak to vlastně skončí, nebo tohle co. A najednou to je zajímavé, víte, v těchhle těch momentech, já jsem si to několikrát všiml, já nejsi, vy jste se to všiml, jaký ty kamera mají, jaký jsou to lajdáci, víte. No on se vám na to vykašle. On to ví, ne, no protože on u toho je, on to vidí. On to vidí, ale kameru nechá stranou a teďka vy jako divá se kouká, vidí a oni jsou někde pod kamerou, vy se díváte do zdi. Tak člověk chce vidět, jak to dopadne, kouká jako blázen a najednou tam cihly a vápno.
Na to přece nikdo není zvědavý, víte. Ale já si tak kolikrát říkám v těle z těch okamžicích, víte, kdybych zrovna já v takovýmhle okamžiku tam přišel, tedy já, když on už by byl pryč, víte, rozumíte, ne? V tahu tenhle ten, co to na ní roztrhal, ona by tam zůstala celá ubrečená, že dostala na bančíno, že jo. A teď do toho přijdu já, takový elegantní, takový, ona teda na sobě těch pár hadříků, já naopak hadry na sobě. Jo, přijdu do té garzonky, celý voholenej, s maturitou. A teďka tam vlezu, a teďka ona, těch pár hadříků pořád, na mě, takhle jako, ona na mě upřený, ty svoje velký, nevinný oči. Já zase na ní upřený, ty moje malý, vinný oči. A teďka ona na mě jako, jenom těch pár hadříků. A teď bychom tam byli sami, přátelé, úplně sami, jenom já, víte, a ona by úplně sami. A teďka, co myslíte, vaši přátelé, že já bych v tuhle tu chvíli udělal? Já bych šel a koupil bych jí nový šaty.